Vážení fanoušci, máme za sebou utkání čtvrtého kola Extraligy mužů a v tom dnešním se bohužel Lovcům nedařilo tak, jak bychom si představovali a podlehli svému soupeři mistrovskému celku Talent Team Plzeňského kraje 27-32. Pojďte se podívat na pozápasové ohlasy, které jsme pro vás natočili s brankářem Honzou Hrdličkou a pivotem Davidem Kiríškem. Před naším mikrofonem Davida Kiríška, jednoho z Lovců, který dnes bohužel musel přijmout tu porážku v Plzni. Davide, jak byste zhodnotil to dnešní střetnutí? Tak zhodnotil bych to určitě pozitivně, i když s negativním výsledkem, protože ukázali jsme si, že prostě můžeme hrát s každým, s mistrem. Byly tam situace, kde jsme prostě přehrávali, ale prostě druhý kvůli nám na začátku odskočili po našich chybách a už jsme neměli síly prostě to otočit. My jsme si říkali hlavně do toho zápasu dobře vstoupit, což se nám povedlo, protože v těch předchozích zápasech nám trošičku utekl začátek z Mluvně z Plzní, by to byl problém a nakonec se ten problém ukázal ve druhém, na začátek druhého poločasu. Jo, tak jak říkám, vstoupili jsme do toho s tím, že chceme ubránit, hnedka jakoby dát gol, aby jsme to vyrovnali, to se nám nepovedlo, oni nám odskočili, pak jsme udělali dvě chyby, nebo dvě neprvní šance prostě a tím oni nás přeběhli, nestačili jsme dostřídat, prostě hráli jsme riskantní útok se sedmi hráčema, celý zápas, což si myslím, že taky stálo svý síly i golmana, i prostě jakoby hráči, co chodí střídat. A bohužel, no, jakoby říkám, ten začátek byl nešťastný, pak už jsme se zase z toho zpamatovali, dokázali jsme něco dobránit, ale říkám, rozhodli 7-metrový hody a ty neplní šance. A je to samozřejmě určitě škoda, protože my jsme si věřili, že bychom domácím potřebí mohli proti Plzni bodovat a samozřejmě ten plný bodový zisk, který bychom se nesli dál, by nás určitě nakopl do té série těch dalších těžkých zápasů. Určitě, my jsme s tím taky do toho takhle šli, že prostě jakoby ty povinný body, co se dá říct, že jsme získali, že jsme získali tyhle ty, protože doma chceme získávat všechny body, plný počet bodů chceme získávat doma, což prostě s tím jsme do toho šli, byla to motivace, že hrajeme proti mistrovi a jakoby zápas to byl hezký na oko a myslím si, že nemáme se na to stydět a prostě musíme pracovat taková dál s tím, aby jsme to přetavili ve vítězství příště. Tak, budeme doufat, že se to povede už v tom následujícím zápase, který hrajeme v Kopřivnici. Budeme vám moci držet palce a tobě, Davide, děkuji za rozhovor. Děkuji. Vítám u našeho mikrofonu brankáře Lovců Honzu Hrdličku. Honzo, ty jsi na tiskové konferenci po zápase chválil svého protějška Karla Šmída. Tak jak jsi viděl nejen ten jeho víkend, ale to dnešní utkání vůbec? No, asi budu opakovat to, co jsem říkal na tiskové konferenci, kdo to nevěděl. Vlastně do zápasu jsme vstoupili super. Myslím si, že nám neutekl začátek tak jako v posledním utkání proti Malomířicím a proti Hranicím. Vstoupili jsme do toho dobře, drželi jsme krok z Plzní celý první poločas, by se dalo říct. A myslím si, že největší problém byl přístup do druhého poločasu. Ani ne přístupu, možná třeba to byla nějaká 40. minuta, kdy jsme začali stahovat a nedali jsme 3-4 loženky a naopak Plzeň si vypracovala 100% šance, ty proměnila. A vlastně po zbytek zápasu vedli 4-5 gólů a my jsme jen dotahovali. Vrátím se znovu k tomu Karlovi Šmídovi. Karel chytil mimo jiné třeba 4 sedmičky, tak to samozřejmě byly jedny ze 4 klíčových momentů, které v tom zápase vůbec nastaly, takže určitě asi poklona. Jo, velká poklona před Karlem. Já si myslím, že celkově je dobrý na sedmičky, co sleduju. Chytá jich dost. Umí to na sedmičku, ale dneska celkově nejenom sedmičky, povedlo se mu to hodně, měl tam dost proskoků, ale hlavně v ty důležitý momenty prostě vytáhl nějaký zákrok, který Plzeň extrémně potřeboval a my naopak nepotřebovali vůbec. Nedá se nic dělat, sice doma prohráli z Plzní a samozřejmě ty dva body by nás pozbudily, tu cestu do Kopřivnice. Teď nás čeká silný zápas proti silné Kopřivnici, pak doma hostíme Duklu, takže nic veselého, jednoduchého před náma. To určitě ne, ale myslím si, že naopak tady ten zápas nás nabudil tomu, aby jsme předvedli ještě lepší výkon a určitě budeme tady z těch následujících zápasů 4 body si nechat pro sebe. Dobře, tak slyšeli jste Honzu Hrdličku, který vám teďka tady slíbil, že z těch dvou těžkých zápasů tady nás čekají, tak za to, že jsme dneska prohráli z Plzní, získáme 4 body. Ano. Honzo, ruku na to. Moc se na to budu těšit. Tobě děkuju za rozhovor a jsem na to zvědavá. Já taky děkuju. Tak jste mohli slyšet, že Honza Hrdlička vám tady slíbil, že ty další dva zápasy, které teďka Lovci čekají, budou mnohem veselější. Vězte, že ten další zápas hrají Lovci 2. října na Polbovce Silné Kopřivnice a o týden později, 9. října, tady v Lovosické hale Chemik přivítáme
tradičního rivala Duklu Praha od 17 hodin, takže budeme moc rádi, když se na nás přijde za 14 podívat a každopádně nám příští týden držte palce. Moc děkujeme všem, kteří dorazili dneska do Chemiku, anebo kteří nám u týku drželi palce na dárku. Mějte se moc hezky.